díle se zaměříme na trofejní tresky obecné a mníky. Ukážeme si dva nejefektivnější způsoby rybolovu, díky kterým máte možnost ulovit tyto zmíněné rybí predátory v obrovských rozměrech. Začneme jigováním. To je rybolovná technika, při které se chytá na krátké pruty s tuhou akcí, zpravidla v gramáži 300 až 600 gramů. Nejčastěji se loví na podmořských horách a hranách okolo nich, kde je vždy dostatek menších rybek a přirozené potravy. Právě nedaleko podmořských hor, na jejich hranách, se u dna zdržují veliké tresky obecné, které čas od času vyjíždí lovit přímo na zmíněné podmořské hory. Většinu dne se však veliké tresky zdržují na hranách a větších hloubkách od 30 do 80 metrů hloubky. Mezi nejčastěji používané nástrahy patří 25 cm ripery v gramáži od 250 do 300 gramů. Jigování je rybolovná technika, při které nástrahu pustíme ke dnu a poté krátkými skoky nad dnem napodobujeme zraněnou či prchající rybičku. Když dostanete na poměrně velikou a selektivní nástrahu konečně záběr, tak vám je i hned jasné, že se nebude jednat o malého protivníka a okamžitě vám začne kolovat adrenalin v žilách. Sami se o tom můžete přesvědčit v následujících záběrech. Přiblíží baculka. Wow, tak takový mám rád. Ta je krásně stavěna. Tak to je skutečně torpéd. Přátelé, tak to je ryba jako blázen. A co vyvrhla? To je ryba jako blázen. Spíš ji vezmu za skřele. Ta je nádherná, přátelé. Krásná ryba, ta je vypasená, přesně takový mám rád. To je odměna. Paráda. Jdeme udělat rychlou fotku a půjdeme ji spustit zpět. Tak běž, baby. To je nádherná ryba. Ta bude mít určitě přes 15 kg, přátelé. Měli víc. A podívejte na ten bachor, na to tělo. Jak je nakrmená, v jaké je kondici, krásně kope. Trochu vám popíšu svoji montáž. Mám prut, který má 30 liber. Nejčastěji se používá prut na jigování v délce 1,70 m až 1,90 m. Čím delší prut, tak tím hůř se vám z ní bude jigovat. Opravdu vždycky je potřeba myslet na to, že při tom jigování je vhodný používat krátké pruty. A s tuhou akcí, s tuhou špičkou, tak aby když trhnete tou nástrahou, ona vystřelila. Co se týče nástrah a návazce, používám klasický monofil 0,90 m. Tady mám kmenovou pletenku, obratlík, který je na 100 kg, je to vysokopevnostní obratlík, tady klasicky navázaný ten monofil a na závěr mám obratlík, na něm mám kroužek a na něj teprve dávám tu nástrahu. Můžete použít i karabinku vysokopevnostní, ale já osobně na tyto větší nástrahy raději používám tento systém, protože za mě osobně se mě zdá bezpečnější. Jo? Ale když použijete fakt kvalitní karabinku, tak to taky bude bohatě stačit. Jinak nástrahám. Nejčastěji používám tyhle ty napodobeniny, věrný napodobeniny makrel či sledů. Často používám i tohoto sledě, jsou to skvělé nástrahy. A často používám i tuto žlutou napodobeninu. Je to hodně agresivní guma, která někdy funguje, někdy ne. Zkrátka je potřeba zkoušet. A naopak, tato nástraha se mi zatím moc neosvědčila. Je to vlastně taková chobotnička a to z toho důvodu, že má poměrně blízko tomu tělu háček, dokáže ji dobrat i menší ryba, není tak selektivní a my chytáme na podmořských horách, kde je spousta menších kelerů, makrel a podobně a i ten kelírek do 30-40 cm je schopný tady tuto rybu dobrat. Zatímco tady tuhle tu rybu ne, on do ní bude zobat, taky se bude o ní zajímat, ale vy toho kelera maximálně tak podseknete, ale nejste schopni ho prostě chytit normálně za hubu, jo. By bylo vše a půjdeme zase chytat.
To jsou nádherné ryby. Slunečný den, téměř nulový drift, ale i přesto se dají chytat takovýhle krásný maminy. Ta je opět pěkně nadspaná. Wow. Takovýhle ryby jsou schopný spapat i 50 cm makrely. Naprostá nádhera. Tady má nějaký zranění, ale evidentně zahojený, super kondici ryba. Takže ji osvobodím, dám jí pusu. A ona mě za to pošplíchá. Hrozně často se vám bude stávat, že vám to ty tresky budu brát takzvaně z propadu. To znamená, že já s tou nástrahou švihnu takhle nahoru, ona padá a ta treska na to bude reagovat tím, že k tomu přijede, ale nezautočí na to bezprostředně, jak já s tím trhnu, ale počká si a nechá si to takzvaně spadnout do papule, jako teď. Teď to byl úplně zdárný příklad. Krásně jsem viděl, jak se ta pletenka nedotáhla až dolů, jak se povolila, jak ta ryba to sejmula při tom propadávání dolů. Pěkná rybička na jiga, přesně záběr, o kterým jsem mluvil. Takováhle gumová rybička, dostane pusu a půjde zpět. Pět na jednou, kráso. Dívej, tady za jsme se motali kolem šelfu, jo. Vyloženě ty velryby jeli 500 metrů až 700 metrů nad šelfem, kde chytáme. Teď jsme zhruba nějakých 700 metrů nad ostrůvkama. Takže celou dobu jeli a bylo to nádherný divadlo, protože jsme je následovali a udělali jsme krásný materiály. Vzhledem k tomu, že jigovací nástrahy nejsou levnou záležitostí, tak mohu každému vřele doporučit vozit sebou ve výbavě i sekundové lepidlo a čas od času ochytané nástrahy pomocí lepidla zacelit a prodloužit tak její životnost. Nádherná ryba na jiga. Píchla přesně v tom tvrdým. Tam, kde ten háček sedí vždycky nejlíp. Tak. Ta už něco na váze bude mít. Opravdu krásná ryba. Sundám si kleště, ať se mi líp drží. A takhle vám ji, přátelé, ukážu. Nádherná ryba na jiga na nějakých 30 metrech. Teďka chytáme efektivně, zkoušíme
na menších hloubkách jigovat a poté přecházíme opět na celé ryby a lov takzvaně na maso. Tak jo, krasavice, tady máš pusu. A už jede. Chtěl jsem ji chytit ještě za vocas, abych ji rozplaval, ale není to potřeba. Teďka máme, voda má 15,5 stupně, je krásný počasí 20. června a nádherný fishing. Měla bych ta hraná za tou stovku, ve. Yes. Jo. Krásný záběr, nádherný. Ryba mě pumpuje. Je potřeba jí dostat co nejdřív ode dna. Ale tohle je silnej soupeř. Oh yes. Tak ta je. Ta je, přátelé. Ta má píško. Yes, ta je krásná, ta je krásně tlustá, nádherně stavěná ryba, krásný souboj. Je vidět, že právě papala byla na večeři, protože je 17 hodin, 18 hodin, byla na večeři, tak dostane pusu a dostane svobodu, krasavice. Všechny ty gumové nástrahy mají 250 až 300 gramů a pokud je nějaký větší drift, tak používám i 400-500 gramové, ale já osobně preferuju ty 300 gramovky, 250 až 300 gramů, protože se s nima nejlíp pracuje a přeci jenom už je to nějaká váha, ta guma je celkem aerodynamická, takže dobře jde dolů a netahávám to tolik pletenku, jo. Můžete použít i tyhle ty systémky, které si můžete jakkoliv doma vytvořit. Toto jsem vytvořil homemade, jo. Tady jsem dal takhle magnet, na to trojhák, tady ze spodu mám trojhák a mám to takhle obalený klasickou páskou, jo. Ale já osobně preferuju samozřejmě ty gumy, tyhle ty, protože vypadají mnohem víc reálněji a velmi dobře fungujou. Nicméně tohle to je opravdu low cost guma, kterou můžete koupit na AliExpressu za pár korun. Ten postrojek taky a pak si ho jenom osadíte a můžete chytat. Tak pojď, jen pojď, až tam, kde žije postroj. Ať si doktor, lovec, ajťák, mechanik. Chlap, co bolest nezná a nemá jeden zvyk, už vím. Kam mě to povede, kam mě napoutíme, ta cesta dovede. Noci se krádí, asi mě přibývá, vítr si pohrává s našima. Tady vám ji ukážu v plné své kráse. Krásný barvy má. Ještě je z menší hloubky, krásně vybarvená. Určitě ryba přes 1 metr, přes 12 kg. Při tom jigování můžete dělat různý psí kusy s tou nástrahou, co vás napadne. A můžete s tou nástrahou vystřelit klidně metr na dno, nebo jigovat pouze pár centimetrů, 20 až 30 cm nad dnem. Důležitý ovšem je to, abyste se neustále drželi u dna, protože tam právě čekají velcí predátoři. A sem tam, když se kouknete na sonar, a povytáhnete tu nástrahu, například když uvidíte na 70-metrové hloubce v 50 metrech ryby a povytáhnete tu nástrahu trošku víc na dno, tak může se stát, že ty tresky právě stojí přímo pod něma na nějakých 55 metrech a tam vám dojde záběr. Nicméně takovým pravidlem je, že by se mělo chytat neustále u dna, protože to je právě nejefektivnější a tam se právě zdržují ty největší ryby. Thank you.
občas se stane, když jigujeme, chytáme na poměrně velké 25 cm gumy, tak nám to dokážou dobrat už i tihleti solidnější keleři. Jsou to ryby okolo 65 cm, které ale ovšem nejsou dneska pro nás cílovou rybou. Když na moři panují ideální podmínky, tedy když především nefouká a naše loď je unášena maximálně rychlostí 1 km v hodině, tak velmi rádi zkoušíme chytat veliké ryby i pomocí pilkovacího prutu s gramáží od 600 do 1000 gramů, v délce od 2 do maximálně 2 m 40 cm. Zpravidla náš rybářský den vypadá tak, že na menších hloubkách od 20 do 80 metrů jigujeme a lovíme nástražní ryby a od 80 metrů hloubky pouštíme naše mníkové či halibutové sestavy s celou nástražní rybou ke dnu a chvíli si užíváme poněkud klidnějšího rybolovu. Nejčastěji lovíme na makrely, které zanechávají ve vodě tu nejlepší pachovou i olejovou stopu a tak jsou pro hlubinné predátory neodolatelným pokušením. Často se necháváme splavávat přímo z podmořské hory, kde jsme jigovali, a zkoušíme místa okolo ní, kde můžeme narazit na všechny druhy ryb. Pokud hloubka vedle podmořských hor rychle klesá a zároveň je zde tvrdé a skalnaté dno, tak si můžete být jisti, že budou nedaleko i nádherní mníci mořští. A právě na ty se v dnešním dílu taktéž zaměříme. Tam na celého kelera a teď jsme byli na nějakých 80 metrech, dostal jsem krásný záběr i hned potom, co mi to dopadlo ke dnu, tam to klesalo trochu, tak už to něčemu leželo v papuli, takže jsem ještě chviličku počkal a pak jsem přisekl a už tam byla ryba, ale vcelku slušná ryba. Pěkný. Na 80 metrů, ne? Pěkný, krásný. Tak jdem na dalšího. Nádherný ryby na 100 metrech. Ani jsme nebyli opravdu hluboko a takovýhle kusanci nám zabrali, že ho vezmu takhle, ať ho vidíte v plné kráse. To je krása. Fakt super ryba. Na co jsem ho chytl? Je to moje oblíbená sestava na mníky. Tvoří jednoháček veliký, trojháček, všechno z kvalitního drátku. Potom chobotnička, fluorescenční, velký fluorescenční korálek, ten je tam hodně důležitý. Všechno to takhle do sebe krásně zapluje. Potom klasická hadička fluo. A potom tady mám to, co vždycky omývám všem dokola. Tady obratlík, tady je kroužek, na kterém je připomená karabina, na které je olovo. A pak klasicky skmenové pletenky, karabina, která se zapojí do toho kroužku. Používám 0,90 monofil. V krajních případech, pokud se někdy stane to, že vidím, že to, ty vlastce jsou porušený a ty ryby to často dokážou velmi dobře porušit, kor tady ti mníci, tak použiju i 1,3 mm nebo přes 1 mm. Ale mnohem hůř se vám z toho bude vázat a taky se bude stávat to, že když použijete silnější monofil, tak můžete taky, může se vám ta sestava celá kroutit a může se vám mnohem snadněji zamotat. Ta 0,90 si myslím, že je naprosto dostačující, jenom je potřeba pravidelně kontrolovat, jestli tady ta část není odřená, jo, anebo tady ta část. I přesto, že tady je bužírka, může být někde něco odřeného, takže furt to kontrolovat a je to celkem bezpečný.
no, nevím, co to je, z začátku to bojovalo pěkně, teďka to trošku zlehklo, uvidíme. To je tady a vypadá to na mníka, který je pěkný, to je pěkný mník. Yes. Krásná ryba ze 130 metrů. Na malého kelera. Paráda. Ty král. Přátelé, něco takového jsem ještě nechytl. A postrojek s kelerem jsem chytil další dva kelery. Vidět, jak jsou agresivní, jak do toho najíždí. Oni jsou jak piraně. I docela velkým driftu, 1,5 km v hodině se dají chytat takovýhle pěkný ryby. Krásný mníček ze 130 metrů. Mníky jsme nejčastěji lovili na hloubkách od 80 do 200 metrů. Zejména v letních měsících se můžete dočkat trofejního exempláře tohoto druhu. I na menších hloubkách do 120, maximálně 130 metrů. Mnohem častěji však na trofejní mníky narazíte na hloubkách od 150 metrů a více. Nyní se však pojďme podívat na to, jak může probíhat den průvodcování na moři. Jo, hezky, dobrý, v klidu, máš čas. Máš čas. Bacha na ten prud, hezky ho takhle, furt stejně, tak to je ono, dobrý. To je hezká ryba. Ještě jednou namotej a zvedni prud. Ještě domotej trošičku a máš přes metrovou tresku, která má tak 110 cm. To je nádherná ryba, moc ti gratuluju. Krása. To je. Až mě posadila. Ukaž. Chytni takhle ji chytni. Tak. To je ono. Moc hezká ryba. Ta ti dala zabrat, co? No. To si muselo proto vyjet. Halík. Chytím prut. Dobrý. Máš čas. Myslím, že jste mě trumfnul. Toto, přátelé, je přes 15 kg treska, nádherná. Ty vole. Já jdu tady za autorem této nádherné ryby. Určitě přes 15 kg, řekl bych ryba 17 kg, možná víc, na celou rybu na 50 metrech. Nádherná ryba. Matěj Dírk. Gratulace. Děkujem. Ukážeme si, jakým způsobem se navazuje níková sestava. Dá se to aplikovat pak i na sestavu na halibuta, případně na další ryby při chytání na nástražní rybu nebo na maso. Ze všeho nejdřív si ustřihneme zhruba 1,30 m v lasce, který má nosnost 47 kg. A to minimálně, samozřejmě můžeme použít i větší, ale já používám tu 0,90 s nosností 47 kg. Jedno háčky používám 8.0, 10.0, jsou to opravdu velké jednoháčky, musí být z kvalitního drátu, nesmí se to zvohýbat, prostě to musí být kvalita. Začnu tím, že si provleču ten monofil a uvážu ten jednoháček. Dělám to tak, že takhle si chytnu u ramínka,
přeložím a poté začnu takhle překládat. Vložím do očka. Nasliním a začnu utahovat. Když se zbavím těch slin, tak takhle to nějak vypadá. Krásně mě to drží na tom oku. Přebytečný kousek ustřihnu, pokud máte zapalovač, můžete si ji trošku zatavit ten konec. A následuje další jednoháček. Nahoru dávám vždycky o něco větší jednoháček než dolů. Provlečeme si ten jednoháček na vlasec. Zvolíme si vzdálenost podle toho, na jaký nástražní ryby budeme chytat. A já většinou preferuju tady těch 15-20 cm. A teďka bez úsloví vázáním si ten háček navážeme. Tak. Vložím zpět do očka. A dotáhnu. A mám hotovo. Následuje chobotnička, nejlépe fluorescenční, tato chobotnička má vevnitř takovýhle polystyren. Způsobuje to, že vám ta ryba nezapadne úplně do dna a krásně se bude vznášet v proudu. Tak, chobotničku si vložíme na systém. Protáhneme až dolů. Potom můžeme použít, jak my říkáme, s oblibou hrkávku, která je taky fluorescenční. A jelikož se fantazii meze nekladou, tak použijeme i fluorescenční korálek. Já dělám častěji spíš jednodušší sestavy, ale takhle to taky není špatný. Potom fluorescenční bužírka, tu používám vždycky. Pokud někdy budete mít problémy provléknout, tak si ji vždycky rovnejte, řekněte svému kamarádovi a provlečete mnohem větší vzdálenost. Mně vždycky stačí takovýchhle 30 cm, není potřeba to přehánět. A následuje to, že tento návazec navážeme taky na obratlík. Tak, máme hotovo. Přebytečného konce se zbavíme. Tak, a co teď? Teďka ta nejdůležitější část asi. Toto by asi zvládl udělat každý. Ale teď si ukážeme to, jakým způsobem na ta sestava bude fungovat. Potřebujeme kroužek a na ten kroužek si připojíme právě ten návazec, že ten obratlík, tu druhou stranu, si připojíme na ten kroužek, takhle to tam vložíme. Využijeme toho, že to máme rovnou trošku pootevřený a šupneme tam rovnou i karabinu. Tu budu muset trošičku ještě víc otevřít, to je nějaká větší. Tak. A všechno to takhle napasujeme do toho kroužku. Na karabinu připojíme olovo, a z kmenové platenky připojíme další karabinu jenom na ten kroužek. A ve výsledku takhle to nějak bude vypadat. A abych to demonstroval úplně dokonale, tak otevřu tu karabinu, vložím na ní olovo a ukážu vám to ještě jednou. Moje ruka je teďka karabinka kmenové platenky. Přicvakla, tady máme hotovo a tady následuje návazec, kam umístíme následně buď malýho kelera, sledě či makrelu. Tak pojď, jen pojď, až tam, kde žije rybostroj. Tak pojď, jen pojď.